Takže čau lidi, dneska budu kreslit vlajky, ale tentokrát jen z Evropy. Takže jako první bude, co nám padne? Jako první je Island, takže si ho nakreslíme. Takže Island má, jak se to dělá, jsem to zapomněl teď, jo, takhle. Island má ten kříž takhle. Takže takhle má ten kříž. Teď si myslím, že tady má modrou. Myslím, že jo. A potom takhle má červený, myslím. Myslím, že nějak takhle vypadá Island. Tak se jdu kouknout. A ano, mám to správně, takže dobrý. První vlajka je v pohodě. Tak a jdeme na druhou vlajku. Tak co tam bude teď? Teď tam je Srbsko. To mě zajímá, jak nakreslím ten jejich znak. Takže Srbsko má, myslím, něco jako ruskou vlajku v pozadí. Ještě modrá. Takhle má v pozadí ruskou vlajku. A potom tady má nějaký ten znak. Myslím, že má nějak takhle. Nějak takhle asi. Ježišmarja, co jsem to udělal. Tak, potom nějak takhle asi. No, přibližně nějak tak. Potom takhle. Dobrý. To asi trošku zvětším. No, nějak takhle třeba. No, tak. No, dobrý. Prostě víte, co tím myslím. Tak. A vnitřek je asi bílej. Tohle. A potom tady mají nějakýho červenýho asi. Tady mají nějakýho, takhle nějakou slepici. Vím, nějak takhle třeba. Nevím, to mají červený asi. Fakt nevím, jak to vypadá. Vůbec netuším. Potom na tom možná mají korunu nějakou. Zlatou. Takhle nějak tam mají možná korunu. Nevím, asi nějak takhle bych to. No, tohleto, hele, berte ohledy na to, že to kde jsem v malování, takže to nemůže být úplně přesný. A tady tyhle ty červený, tohle, tak tady by to bylo modrý, ale to se mi nechce dělat, takže se omlouvám. Jdu se kouknout, jestli to mám správně. Sakra! Má to dole bílou, vlastně to má tohleto úplně naopak, vzhůru nohama. A má to pozadí červený a slepici bílou. A korunu tam mají, takže si dávám půl bodu. Tak a další bude co? Další je Malta. Takže to bude docela těžký. Vůbec netuším, jak Malta vypadá. Takže Malta možná je čtverec, nevím. A potom to má, a něco mi říká, že to má nějak takhle na půl červený. A vůbec netuším třeba. Si myslím. Ještě to tady má nějaký znak takhle. Vůbec nevím jaký. A tady to má nějaký prostě znak. A netuším jaký znak. Možná nějak takhle tady něco je, takhle. Ale fakt netuším, jak to vypadá. Tady asi budu fakt hroznej. A tohle je můj finální výsledek, protože vůbec netuším, jak to vypadá. No, takže můj bílý a červený bylo
správně, ale ve skutečnosti to má být tak, že to tady má takhle kříž, nějaký, takhle, plus. A v tom je ještě nějaký něco, nevím, co to je, mám to tady malý. No, takže dám si 4 bodů za tento výsledek a ani to vlastně nemá být čtverec, takže to je fakt hrozný. Takže si dám spíš 0,1. 0,1 bodů za Maltu. Fakt výborný to je. Co bude další? Bělorusko. To si myslím, že bych mohl zvládnout, ale nejsem si úplně jistý. Takže Bělorusko je takovýhle a má to tak nějak dole, to má myslím zelenou a nahoře červenou. Tady takhle na kraji je takhle něco bílého. Vypadá to jako nějaká šála, mi to vždycky přišlo, když jsem viděl tu vlajku. Myslím si, že vlajka Běloruska vypadá nějak takhle, takže si jdu kouknout. A mám to správně, dobrý. Takže teď to tady roztočíme. Tak, Andorra. Andorra, jo, už vím, už jsem si to vybavil. Takže Andorra má, nebo nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že jsem si to vybavil. A sakra, co má v pozadí? Vzhledem k tomu, že Andorra je mezi Španělskem a Francií, tak to možná bude ve vlajce Francie. Jo, možná jo, ale já teď nevím fakt. Teď to dělám úplně, a tady je nějaký takhle pták. Nemůžu kreslit ptáky. Úplně to není moje oblíbená aktivita, kreslit ptáky. Tak, takhle nějak tady je ten pták. Tady udělám nějaký takhle stínování, to potom má nějaký. A udělám tomu zobák. Oko, teď tomu udělám křídla, krásný. Já si myslím, že tohle je krásný pták. A když se kouknu, tak ta vlajka doopravdy vypadá. Takže si dávám 0 bodů, protože tady jsem se při tom fakt vůbec netrefil. A myslím si, že si těch 0 bodů zasloužím. Takže jdeme na další vlajku. Tak a další vlajka bude co? Další vlajka je Lucemburk. Lucembursko možná už vím, jak vypadá. Takže to jdeme nakreslit. Takže Lucembursko si myslím, že vypadá jako Nizozemsko, ale má světlejší modrou. Ještě to nahoře má červený takhle, možná, jo, asi jo. Teď tu modrou jsem udělal nějak asi v obě. Tohle je moje Lucembursko, no počkat, asi jo. Nechám to takhle, tak si jdu kouknout, jak vypadá Lucembursko. A jo, mám to správně, takže jsem docela rád, že jsem aspoň to Lucembursko se mi nepokadil. Tak se jdeme kouknout na další vlajku. Takže další bude co? Padlo nám San Marino, takže si ho nakreslíme. San Marino vypadá nějak takhle, sakra, špatný čtvereček. San Marino má takhle, také to má světle modrou, myslím, jo. A potom to má tady nějaký žlutý asi znak, nebo zlatý, asi zlatý. To má tady nebo tady. Asi to má nějaký žlutý znak tady, bych řekl. Takže jako nevím, co to je za znak. San Marino jsem úplně pokadil. Věděl jsem, že to má nějaký znak bílou a modrou, akorát, že to má modrou, to má mít takhle, a ne takhle, jak to mám teď. Jsem to pokadil, takže si dávám, mám ten znak stejné barvy, tak si dám 0,1 bodu znova. Další bude co? Slovensko, takže naši sousedi. Zdravím všechny Slováky, co se dívají na tohle video, i když pochybuji, že se na to nějaký Slováci dívají. Takže Slovensko, to by byla ostuda, kdybych nevěděl, jak vypadá. Slovensko přece takhle, že má. Slovensko má červenou, modrou a bílou. Potom tady mají znak. Sakra. Dobrý. Sakra. Tak, vezmu červenou. Červený jsou, nebo jakou to má barvu. Ty Tatry. Tak. A potom tady je bílej kříž na tom. Je to takhle nějak, ne? A nebo to je... Teď nevím. Takhle? Ne. To bude... Sakra. Takhle. Nevím přesně, jak vypadá ten znak. Když se kouknu, tak vypadá Slovensko.
A Slovensko mám skoro stejný, akorát, že tady má být ještě jedno tohle. A tady mám prohozený barvy a mají být modrý Tatry a červená obloha. Mě to právě zmátlo, že proč by byla obloha červená, když je ve skutečnosti modrá. Ale to nevadí, dávám si 0,9 bodu. Každý přece neví, jak ten stack vypadá. Úplně přesně. Trošku jsem jenom prohodil barvy. To snad Slovákům nevadí, takže si tak omlouvám za to, že jsem ten znak trošku přebarvil. Slováky udělám velký tady. Ne, až tak velký ne. Tak. Udělám vás trošku větší. Tak, co bude další? Tentokrát už poslední země. Poslední stát dnešního videa. A poslední je Monako, takže lehký nakonec. Takže hodně pod tlakem. Nakonec máme asi nejlehčí ze všech. Protože jako každý ví, jak vypadá Monako, a pokud to nevíte, tak si to hnedka zapamatujete, protože to je Polsko vzhůru nohama. Takže tohle je můj výsledek, ale mám to správně samozřejmě. Vzhledem k tomu, že Monako je strašně malý, tak udělám maličký tady, asi trošku větší. No, tak. No. San Marino je taky maličký. Já taky udělám malý. Lucembursko je taky docela malý. Udělám asi takovýhle. Dobrý. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte odběr, like a čau.